Není náhoda, že se na toto video díváte právě teď. Toto video si vás našlo na všech místech, kde byste teď právě mohli být, nebo při všech činnostech, které byste mohli dělat místo toho, a přesto tu sedíte a posloucháte toto poselství. Protože dozrál čas udělat další krok. Nechat staré za sebou znamená konečně se pustit starého a vstoupit do svého nového života. Vím, že touhu žít svůj vysněný život, který si v hloubi duše přejete a zasloužíte, máte už velmi, velmi dlouho. Ale pravděpodobně jste si také dlouho kladli otázku, jak toho mohu dosáhnout. Co když se mi to nepodaří? Kdy se to konečně stane? Všechny tyto pochybnosti v sobě máte po celou dobu, ale nyní nastal čas se jich zbavit a s důvěrou udělat další krok. Musíte si totiž uvědomit jednu věc. Pokud jste v sobě nosili tuto touhu, tuto vizi tak dlouho a ta touha tu stále je, pak je to proto, že je to opravdu touha vašeho srdce. Možná byla vaše vize dříve trochu jasnější, nebyla tak úplně hmatatelná, ale po celou dobu byla ve vás, jako by vám ji sudičky položili do kolébky. Tato představa o životě, který vlastně chcete žít, vám nebyla dána okolím, nebyla do vás naprogramována zvenčí, ale vycházela z vašeho srdce. A vy si zasloužíte žít takový život, jaký si sami představujete. A pokud jste snad dostali nápad, dostali jste plán, jak byste mohli tento život manifestovat, což by snad mohl být první krok, pak se sami sebe zeptejte, odkud tato představa asi pochází? Odkud tento plán asi pochází? Protože nápady a inspirace přicházejí jakoby z ničeho nic. Jednoduše si je stáhnete a máte pocit, že jste na to přišli sami. A poté, co si tuto myšlenku stáhnete, ji pak vyhodnotí váš starý systém přesvědčení. Váš starý systém přesvědčení se ptá, je to dobrý nápad? Dává to smysl? Měl bych to udělat? Mám s tím zkušenosti nebo ne? A pokud s tím ještě nemáte žádné zkušenosti, pak se nejspíš objeví pochybnosti a obavy. Staré já se vás jednoduše snaží udržet tam, kde se právě nacházíte. Měli byste však pochopit, že tyto pochybnosti pocházejí od vašeho starého já. Z toho, co vám už neslouží, z toho, co vás tak dlouho drželo tam, kde jste. Staré já se vždy snaží tímto zoufalým pokusem udržet při životě. A proto se objevují všechny tyto pochybnosti, všechny tyto strachy, všechny tyto myšlenky, které vám brání udělat tento krok. Pokud jste však tento plán obdrželi, pak je to plán, který vás dovede k životu, který si skutečně zasloužíte a který odpovídá vaší představě o sobě samých, představě, kterou chcete prožít. A na druhé straně je ten malý ďáblík, který říká, ne, tohle nedělej, radši zůstaň v pohodlí, nerozvíjej se dál, stejně to asi nezvládneš. Ale nakonec, jak jsem řekla, je to jen pokus udržet vás tam, kde jste. Protože když začnete jít svou vlastní cestou, když začnete růst, budete inspirovat ostatní lidi. Ostatní lidé to uvidí a řeknou si, hele, jemu to vyšlo,
tak proč by to nemělo fungovat mně? Pokud se vám podaří překonat depresi, pokud se vám podaří dostat se z chudoby, pokud se vám podaří být zdraví, pokud se vám podaří zhubnout, pak vás ostatní lidé uvidí jako vzor a pravděpodobně si uvědomí, že to dokážou také. A dříve nebo později se vytvoří obrovský efekt sněhové koule. Proto se vás ten jeden hlas na jedné straně snaží udržet tam, kde jste. Ale nyní nastal čas přestat naslouchat těmto negativním myšlenkám, tomuto negativnímu hlasu ve vaší hlavě a udělat ten první krok a vyrazit na vaší cestu. Už jen tím, že půjdete svou vlastní cestou, že budete rozvíjet sami sebe, automaticky přispějete k tomu, aby se svět stal lepším místem. Protože automaticky inspirujete ostatní lidi, táhnete ostatní lidi nahoru. A to je přesně ten důvod, proč se vás ten malý ďáblík snaží neustále brzdit, držet vás neustále v tom známém, držet vás neustále tam, kde jste jenom ne žádnou změnu. Je tu ještě jeden hlas, který vás jemně a lehce směruje k vaší vizi. A nyní je čas udělat první krok, vzít svůj život do vlastních rukou a manifestovat život, který si zasloužíte. Tyto staré myšlenky, tento starý systém přesvědčení jste sebou nosili tak dlouho. Nyní jej můžete opravdu nechat jít. Můžete se zbavit všeho, co vám již neslouží a konečně udělat tento krok do svého nového života. Pokud neposlechnete hlas toho malého ďábla, nic vás nezastaví. Můžete jít vstříc svému životu s úsměvem na tváři. Je čas vzít si to, co vám právem náleží.